Tož zdravstvujte, zdraví vás, komre, sílem od železničářů.cz a dneska tady pojedeme s 810 z Kunčic nad Labem do Vrchlabí a zase naspátek do Kunčic nad Labem. Tak, teďka se teda nelekněte, ale 810 stále nemá 3D kabinu, asi tak jako no, je to takový trošku blbý, ale řekl jsem si, že by to mohlo být zajímavý video. Tak, ale já bych už zapnul ten motor. Všechno se tady musí dělat přes klávesový zkratky, no. Ježišmarja, jsem se mohl vypnout, výborně. No, výborně, tak dobrý. Rožneme světla, tak já se sem teda dám tu, abych bych věděl, co dělám vůbec. Tak, dobrý. Ksně nastavený. Světla rozsvíceno, otevřeno a pravidelný vody, který máme ve 47 a 46, tak dobrý. No tak 810, já jsem tam 810 se mi nechtěl dělat, čak jako jsem si, však jako byl jsem přesvědčen, abych ji udělal, no. Tak jsem tady a sedím tady v 810, která má unifik. Je pravda, že zase tady ten unifik jakože nejezdí, tedy skončí z Vrchlabí, tady jezdí nejbrd, ale kvůli tomu, že tahle ta v unifiku má houkačku. Takže proto jsem si ji vzal. Ta 809 obecně má houkačku, což mě jakože... Co je mrzí, když se na tím zamyslíte, jakože. No, no, tak jako kabina není špatná, akorát jediný, co mě fakt jako štve na model je super. Ale jedna věc mě prostě na to tom štve, a to je to, že není ta 3D kabina, no. Dobře, jak jsem zavřeli dveře. Ne. Zaukáme před odjezdem a rozjedeme se. Že prostě tady uděláme tak jako... hodně krátký video, jakože. Takže jako... aspoň něco, ne? Tak, rovně to tam přidáme. Já dám kameru takhle prostě, ať je vidět na trať, na ten půleně. Potřebujeme vidět stejně, že je to jedno. To je ještě starý sovětský navěstidla. No jo. Vlastně no, jsme tady jeli, přes Kunčice, tam vlastně stála ta 809. Tady nedávno jeli se Spěšňákem 1809, no. Teďka vlastně jsem se ještě uvědomil, že budeme mít docela z červených vlaků, tyjo, tady normálně na našem kanále. Budeme mít takový rudý kanál, no. Pískáček. Jsem zapojil ty pískáčky, protože je to takový těžký, ono, jako, jak má člověk velkou obrazovku. Takový těžký sledovat, jakože tady tuhle tu rychlost, potom tady ještě jako trať sledovat jako ty pískačky a tak, takže co jako zajímavý to je. Ježišmarja, úžasný světlo, tyjo. Na mapách nevím, co s tím je, že tam je prostě vždycky takovýhle postižený světlo na našich českých mapách. Takže ono to je možná nenormálno, akorát, že... lidi... že já si toho spíš jako že nevšímám, to asi spíš takhle jako. To je prostě jenom na to 810, ono je takový nedokončený model celkově, no. Ale co jsem nikdy narazil, tak jsem nikdy slyšel, že by se možná mohlo být nikdy už 3D kabina, však jako. To je většinou jenom z toho, že člověk jim něco slyší a netuší, jestli to je pravda. Jestli tak, takže. Je prostě je to velmi tak jako složitý. No, ale budeme nějak na konci té rovinky budeme zastavovat, no. Tam je naše první stanice, která se jmenuje Podhůří. Budeme zase zastavit v Podhůří a potom až končit, no. Tak v tom Vrchlabí celkově ani v realitě mě překvapilo, že ta 810 se tam vlastně jenom přejde fíra, to je pár minut to zase jede, no. Pak zaukáme tady před tím přejezdem, aby nám tam nic nevělo. To je docela rušno, já tam přejezdu, to člověk neřekl. Ani se nedivím, že jsem se nechtě dát závod na takhle nerušný trati, když to řeknu. Podívejte na ty koleje, nejsou ani pořádně oježděný. To se je pravda, že zajímá, že jsem třeba tady jezdí jenom 810, že třeba přitom si říkám, že do toho vrchla by mohli docela jezdit i ty lyžaři a tak. Protože to víte, co z těch Vrchlabí vlastně, když přes Vrchlabí se jezdí směr Špindlerův mlýn, no.
autobusová doprava, věřím, že tam určitě bude ze Špindlerova mína z Vrchlabí nádraží. No tak zastav. To je docela prdký kopec dolů. Otevřeme ty dveře. No, jako ale nevím, co mám dělat, podle mě nejlepší je, co je se na to dívat na to 80 zvenku. Protože tam to aspoň vypadá jako opravdu hodně dobře, za 80 zvenku. A vlastně ještě k tomu tady bychom tady chtěli 189, ale jsme jeli v Nybertu, tak tady je ještě obrovský znak Středočeského kraje, tak to je docela blbý, kdyby jsme jeli jako tady na severu v pohraničí tyjo, se znakem Středočeského kraje, no. Tak jdem. Všichni, co přišli, přišli pozdě. No tak to pořádně rozjedeme, tak pojď. No pojď, pojď. No ale pořádný výkon celkově. Všechno se sesítku potrápíme, ať nemáme spoždění. No tak jdem, pojď. No jo, pojď, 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 pojď. Vytáhneme to na to 50, rychle. 50, jelej, pojď, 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 pojď. A jo. Je pravda, že si říkám, že teďka asi moc lidí nahoru nebude jezdit, ale podle mých tajných zvědů, který mám já ve Vrchlaví, tak mi říkají, že tam docela dost lidí jezdí do Špindlu, tyjo. Mě to docela samotného překvapuje, že na to, že se moc teď, že teďka je tam vlastně trošku k ničemu jezdit. Asi je proto, co mě překvapilo, tak ve Špindlu fungují pořád lanovky, no. Takže asi tak, jako. Takže nemůžete si zaležovat, ale lanovkou nahoru můžete vyjet pořád, no. Co jen tak na Medvědině ještě se jezdí, takže možná s náma můžou jezdit běžkaře, tyjo, tady ve vlaku. Co je tady, máme běžkařů, tyjo. Celý vlak narvaný běžkarema, tyjo, přijeli s pěšňákem, který tam před náma. Chci chvíli před náma projede. Prží ho. Trošku opoždění reakce má ten model, nebo možná já mám opoždění reakce, to je další věc, ale. No, no, tak. Ale jsme už vlastně stává jezdit běžkary, ne? Tak běžkaři většinou takhle. Ty tam jezdí na ty hory. Ty vlastně i můžou, což je dobrý. Ale ležovat jsem, že což je zklamalo. Já jsem velký fanoušek lyžování, já tak rád lyžu. Ale teďka si moc zaležovat nemůžu, to je ten rok. No, nevadí, tak si zaležu asi příští rok, ne? No, tak se to trochu šlápnem. No, dobrý. Polinuje, slovy přivrtíme na tu 40. Já jsem to prolknul, jak budeme tam vyjel, tyjo. S Volvem, tyjo. No a už přijíždíme do Vrchlabí, no. Vidíte, to je taková krátká trasa sama tam, jenom tak jako během 9 minut to člověk má zajetý. No jo, jak už vidíme. Trošku je to zajímavé, jak sedí to sluníčko. Ty kabiny a prostě člověk projíždí přes ty stromy, tak prostě, jak to nevím, jestli to nebere ten drivebox model nebo co, tyjo. Tak prostě, jak se tady projíždí přes to sklo, tyjo, ty stíny, větví, taky úžasný. Tak s vámi, jestli se mi to povede zastavit nějakou prostor. Ne. Tak. Zastav. Tak. Kolik je? Máme 54. No, 57 máme odjezd. Tak já to tady střihnu. Schodím 80. Měním tam červený pozíčky, ať vypadá jako, že aspoň nějak stojíme. A to tady střihnu a ozvu se vám, až budeme mít pravidelný vody zase. Tak, za 3/4 minuty máme odjezd, tak to nastartujeme zase. Měním si tam směr, pozíčky, tak. No již už jenom, víte, už jenom půl minuty. To je takový odjezd. No.
Co tam máme? Strojvedoucí, vlak 8202, tyjo. Jezdí 82 osoba, to teďka nevím. Ale co mi to říká to číslo? Teďka nevím fakt. Vím, že na posázavském jezdí 92. Znám moc dobře. Tak se nezavřel? A, už. Tak, rozjedem to. Co je jezdí na posázavském? 250 něco, to teďka jezdí z Letče do Žďáru, tam jezdí Stadler, jo. Třeba, co jsou 82 osobáky, já se podívám potom po natáčení, abych to zjistil. No, musíme to držet na ty 40, nebudeme to zase přehánět. No, zase tady jeden zrychlý přes Vexle, to tady projedeme. Kolem sovětského návěstidla. No, to se stáhne, nebudeme to přehánět, jo? Ne. Tak, a co tady vezmeme? 150. Ne. Uj! Dobr to, ty, už jsem se tam vyjede. No ale to vám se trošku brzdit zase, no. Tady ten si nějak moc rozjet zase, takže... no jo. Bude hlavně závod potom brzdit do toho podůří, tyjo. Tam se mi moc zastřelu většinou nepovede, jako to je, když takhle je dost vrchlavý. Protože to je fakt jako z kopce dolů. No ale člověk to se ani diví, když jede do kopce nahoru. Do vrchlaví a to kvůli tomu, že zase se tam ty krkonoše tady se zvedají nejvíc, no. No, spolu se přebrží zase, no, dobrý. Profouknem. Já mám vždycky, jak to je to houknutí zní, jak kdybych se to nějak profouknul tu houkačku. Já říkám, profouknem. Profouknem tu houkačku, jak já rád říkám. No, tak to bych mohl říkat častěji, jo, profouknem tu houkačku, to zní dobře, ne? No, tady je oblok. Pro někde bych to tady takhle nechal. Pomaličko brzdit, se možná nic nestane. Oblok, most a stanice, no, tak nechám to tady takhle pomalinko brzdit. Co to je to, co to je? Trochu více začneme brzdit, no. Radši brzdit přestihem, než pozdě. Ne. Co tady profoukneme tu houkačku, tady před tím přejezdem, ještě nemusíme houkat. Takže možná trochu víc brzdit. Víc brzdit. Stoveno. Přejeme ty dveře, dáme tam 100% lokomotivní brzdu, protože jako ne, já fakt nechce, aby mi to tady sklouzávalo dolů ještě. Koukaž tak, pojďte no, jak jsem to špatně zabrtil, tak to musí trošku dojít. Zláné, to je jasno. Všichni tady naskákáte do těch posledních dveří a je to. No. Hela, jich benzi. Dobře, odjíždíme. Musíme jít odjezd. Nebo ne, ale nevím. A kvůli jest. Tak a zase přidáme do výkonu. A tam uděláme rychlý odpich. No, jedeme. Ale co mě zajímá, co je zajímavé, jak ty v tom podhůří docela dlouhý prostě jako peron. Přitom ve vrchlabí je doslova prťavý peron, tyjo, že se tam fakt... Se tak viděl jsem se sítka ještě s jedním vozem. A sem by se sem vyšel co normálně tyjo, celý normálně spěšně hydrou. Možná ještě s dvouma vozama hydra. Tady prouknem pořádně.
No, projeli jsme přes. To nebyla polňačka, to byla nějaká malá silnice zase, no. Ale jak já říkám, tady se zase moc ani nevyplatí dávat ty závory nebo prostě ty normální zabezpečovače přejezdový. Prostě fakt, to vidíte na těch kolejích, prostě jak jsou, jak jsem říkal, prostě jak jsou, jak nejsou ani pořádně uježděný. To ani nevyplatí. Kdyby už se zmodernizovali všichni trati včera, tak to bude jedna z posledních tratí, které už je budou modernizovat, já tomu věřím. Jo, tady je ta pekerná situace, že já tam mám vlastně stůj. Však zastavit se mi tam nechce, že proto já to budu dělat i přes tu F1. Tak. A proto. No, jsme na trošku přebrzdí, jo. Tak nevadí, zase přijel na druhou výkonu. No, se to přebrzdíme, to držíme na tý 50 jenom. Tak, chci dokončit se nad Labem. No, jo, už vidíme tedy. To bych řekl, že celkově taková uvolňující jízda, po tom, co jsem měl ten spíšňák, tyjo. Spíšňák mi dobře dal, se přiznám, jako nervově. Spoždění, tyjo. No i zase tak složitý to nebylo, no ale zase to bylo hodně dlouhý. No to bude taková kratilinka ta jízda, prostě jenom skunčic, dokunčic. Svět zvrchlavý, jo. No, zabrdíme to tady u těch přechodů, jak tady jsou. No. A stát. Úplně to zabrdíme, zase si vypneme reverse. Sedíme úplně světla, schodíme 810, otevřeme dveře. Tak. Jako záhadou jsem zapnul stěrač. Můžeme, jaký tlačítkem se mi to povedlo. No, to už je teďka jedno, to nebudu řešit. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, určitě budeme rádi, pokud zanecháte like či nějaký jiný zajímavý komentář. A pokud chcete vidět nějaký další naše videa, tak určitě budeme rádi, pokud zanecháte like. Tak čau.